No, jmenuji se Milan Weiner, je mně 65 let. Bavíme se teda o soutěžích, tak, nebo o závodech. Tak v podstatě první moje začátky byly, když jsem skončil školu, tak jsem vlastně měl řidičák a na čerstvý řidičák vlastně jsme začali s bráchou jezdit Boazky. To spousta takhle začínala, to byla podmínka pro získání licence. Závodnický, no a když jsme získali závodnickou licenci, tak za mnou přišel brácha a říká, že má v práci kolegu, který jezdí závody a soutěže a schání spolujezdce. On sám, že nemůže pracovně, že je vytížen. Takže to dopadlo tak, že první svezení bylo s Frantou, s Frantem Galátovým. Oni jezdila jeho žena taky, to je ta posádka Nevečeřelová, Hansková. A mluvíme teda o tom, no, to byla základní organizace Svazarmu továrny mlýnských strojů Pardubice. Takže ty jezdili jeho žena s tou Škodovkou, stovkou a naše první začátky s Františkem, který teda jí dělal mechanika spolujezdce, koupili si rodinného Moskviče 412 a s tím jsme vlastně ve skupině A1 začal jezdit, takže podobně jako pan Odehnal jezdil Moskviče, tak jsme vlastně jezdili my taky. Začínali jsme v oblastních soutěžích, ty byly rozdělený, že jo, bylo to ten, to Ačko, Bčko, byly vlastně, Čechy byly rozděleny na půlku, východočeský byl k Moravě a ty zas ta Praha, ten sever, ty měli to Ačko. A vzpomínám si, že se to vlastně i někdy střídalo, že jsme dokonce jeli i ty Ačkové soutěže taky. To se nějak pořád, myslím, v obě jeden rok. Některé soutěže se třeba pak nejeli, zase byla náhrada za to nějaký. Myslím, že těch oblastí u nás bylo asi pět, šest, jsme jezdili v roce. No a ten, s tím Moskvičem jsme vlastně, mám pocit, jezdili tak sezonu a půl, dvě sezony s tím Františkem. Nicméně, asi to nebylo zrovna soutěžní auto, tak jsme zkoušeli schánět něco jiného. Nicméně jsme se s bráchou domlouvali, že si postavíme svoje vlastní auto, takže jsme začali stavět Škodovku 110 LS-ko do skupiny A1. To jsou vlastně neupravené auta, jenom je tam nějaká základní bezpečnostní výbava. Od rámu hasičáku sedačky byly, myslím, volné. Nicméně na podvozku na motoru ten musel zůstat sériový. No a my jsme vlastně s tou Škodovkou začali jezdit s bráchou. Tu jsme si sami postavili. To nám žádnej v takových polních podmínkách ve stodole. A ten Franta Galátu, ten potom si sehnal náhradního spolujezdce, nějaký Milan Pícha, který dělal v mototechně. A ty jen jezdili solo, pak tu skupinu do 1600. My jsme jezdili ty A1 s tou Škodovkou. No a snažili jsme se teda vyjezdit nějaký body do toho, aby jsme se dostali do toho přeboru. Docela v té obsazenosti té skupiny tak jezdilo v těch jedničkách, tuším asi kolem 35 aut, tak my jsme vždycky pravidelně dojížděli tak pátý, čtvrtý místo. Furt na to první, na to lepší jsme ještě furt jako neměli, tam byly pořád lepší
lepší posádky, lepší auta. No a pak se to přerušilo vlastně to moje závodění, protože jsem musel narukovat na vojnu. Tak vlastně brácha jezdil, pokračoval dál, právě aby se nepřerušilo, aby teda se mu ty body započítávaly. Takže zase ale pořád se držel i s jiným spolujezdcem, furt tak nějak v té třídě kolem toho 5. místa. No a po návratu a jako z vojny jsme se vlastně s bráchou domlouvali, že vyměníme auťák, protože se nám zdálo, že ta jednička, že to není. Oni se pořád taky ty předpisy měnili z roku na rok, takže byla situace taková, že jste dokonce ani v polovině roku nevěděl, co máte vlastně postavit na další sezónu, protože se říkalo, předpisy FIA budou takový, makový. No ale domluvili jsme se, protože se naskytla nabídka, v Chrudimi jezdila ženská posádka, Chomínová, Slavíková, a měli auto, originál tovární, se kterým kdysi jezdil Jirka Šedivej, a oni, že teda to auto prodají, tak jsme se domluvili. Auto jsme od nich koupili. Mezitím teda tu Škodovku 110 jsme samozřejmě museli teda se jí zbavit, protože se na to potřebovali peníze. A auto jsme koupili, začali jsme s tím jezdit. Bylo původně bohužel postavený do skupiny AP do 2 litrů, což zase znamenalo, když se změnily předpisy, ta skupina se tenkrát, myslím, zase zrušila, zase předpisy byly jiný. Takže jsme to auto, dokončili jsme s tím sezónu a museli jsme ho zase přestavět do skupiny A2 1150, což znamenalo zase polovinu věcí z auta vymontovat, předělat celý motor, převodovku, aby odpovídala těm předpisům. My jsme se vlastně tak nějak s tím autem snažili probojovat do toho přeboru, což zase skončilo na tom, že to, co my jsme si vlastně jako soukromníci tak nějak sháněli ty finanční prostředky dohromady, co kdo dal, jeho rodina, bráchova, že jo, já, něco málo nám přispěl svazarm, no ale to pokrylo tak jenom tu režii provozní, že byly nějaký peníze na benzín, nějaký pneumatiky, no nedej bože, když se něco vysypalo na tom autě, tak už se to muselo hradit. Museli jste šáhnout někde vedle na úspory a nebo čekat na výplatu, takže se stalo, že třeba některé soutěže jsme museli vynechat, protože do auta bylo potřeba furt něco investovat. V tyhle ty, ta skupina A2 1150, to bylo hodně nadupaný, tam bylo spousta lidí se posádek celé republiky. No. Už si nespomenu, z jakého důvodu, ale důvod jsme to auto vlastně jsme na tom s tím přestali jezdit, ale důvod byl asi možná ten, to bych musel si s bráchou o tom promluvit, jestli to bylo, že to auto asi bylo. My jsme se dostali s tou úpravou a s tím výkonem na určitou hranici a zdálo se nám, že už asi se dál na nějaké lepší umístění nedostaneme. A někdo nám tenkrát poradil, a to byla vlastně asi ta vize toho Frantigaláta, který mezi tím jsme vlastně získali jako svazarm od Bolda z Metalexu vojetou 16-stovku. To bylo vlastně to, co měli Metalex homologovaný, to byly lady
to označení u vás 2101 nebo Lada 13, takový nějaký obchodní název, ale oni do toho dávali motory, že se tam povolovali jako vyšší obsah 1600 a v té skupině vlastně to bylo původně taky do A5, co jsme to kupovali, pak se to muselo předělávat, ale byla vlastně homologovaná je tady ten VAS 21011. Tam byly úpravy, co měl Metalex vlastně schválený, tak tam byl obsah motoru 1600, dvojitý Webry, a mohl být upravený podvozek, včetně litejch kol, a tenhle ten auták někde v takových těch dobrých dílnách se dal někde kolem 160 koní, což ta Škodovka nikdy, my jsme se s tou Škodovkou někde, když jsme to očesali vlastně ten osmý kanál a dali jsme tam zase zpátky všecko, tak jsme se vyškrábali někde na 80 koní a to už na nějaký velký závodění nebylo. Takže vlastně jsme to takhle furt konzultovali, jeho vlastně tam parťák z Hermanova městce, ten Standa Čišku, ten jezdil taky Ladu. A ty si to chválili, protože to bylo vlastně na sezónu, dá se říct, takový bezudržbový auto. Ta Škodovka pořád potřebovala něco na tom řešit, nějaký problémy. Navíc ten motor u té Škodovky po sezóně byl víceméně na generálku, když to ten Žigulík, jako všichni si to jako pochvalovali. Takže jsme se pustili do stavby Žigulíka. No a my jsme to zase vždycky dělali tak, že auto se rozebralo na šroubek a stavilo se a skládalo se prakticky znova. Takže šlo. Nejdřív karoserie, ta se musela obrousit do lakovny. Rám do toho, který byl součástí toho skeletu. No a ten motor, všecko se stavilo vlastně skoro půl roku, než se to uvedlo, než to prostě začalo jezdit. Pak se muselo dojít Čína jako každý rok s každým autem na testaci, kde vždycky technický komisař zkontroloval, jestli to je vybavený podle předpisu. To znamená pásy, jestli mají homologační značky, rám, jestli odpovídá a tak dále. A paradoxem na tom bylo, že si vzpomínám na testovací den v Jičíně, kde se strašně podivovali, proč máme rám svařený a navařený přímo do karoserie. A já říkám, no tak asi jako továrna to dělá normálně, že vyrábí už normálně ty auta, ten skelet, a to byla praxe, i takhle se dělali i 130, že se tam nešrouboval, ale ten tam byl už navařený přímo z výroby. No ale trvali na tom, že to není podle předpisu FIA, že tam musí být, že musí být rozebíratelný, ano, to si vzpomínám, že oni bazírovali na tom, že ten rám se nedá rozebrat a že podle FIA musí být rozebratelný. Tak my jsme v tom krásném autě už volakovaným, vybaveným, kompletně vším možným, jsme ho zase odvlekli, neotestovali to, odvlekli jsme to zase zpátky do garáže a paradoxem na tom je, že ten pevný rám jsme museli rozřezat flexou, nechat na to vyrobit speciální obýmky, provrtat to na těch určitých místech a znova ho sešroubovat. Aby se vlk nažral, koza zůstala celá, tak jsme se objednali znova po té úpravě na testaci, tak to už se komisařům líbilo, že je to v pořádku. To ještě na šroubech muselo být 8G, že teda jsou ocelové šrouby. Takže stejně ty koncovky byly tak jako tak přivařený, že jo? Takže o kvalitě sváru se nikdo nebavil. Ale prostě, jak jsem říkal, technický komisař, když si vzal do hlavy, že něco je špatně, tak jste ho nepřesvědčil.
Ale tohle nám prošlo v pohodě, takže to odpovídalo asi tak, jak to, protože to byla taková, dá se říct, věrná kopie jakoby toho, co vyráběl Metalex, včetně vybavení, sedačky, pásy, všecko. Vlastně, když jste to auto postavil vedle toho, co vyráběl Metalex, tak jste nepoznal žádný rozdíl. No a ku podivu s tím autem se už dalo, jako už se nám to líbilo, že to auto prostě mělo nějaký výkon, že jsme si s tím zazávodili. No, my jsme to s bráchou vlastně prakticky dělali tak, že pokud jsme se domluvili, tak jednou jel on, jednou jsem jel já, pak jsem měl třeba s tím kupátkem, on měl, jsem vlastně rodinu, takže ten taky nemohl po každý na každou soutěž, takže se mnou jezdila Helenka Ulmanová, ta vlastně jezdila za Motokov Praha a tu jsem vlastně přemluvil, aby se mnou pár soutěží odjela. A takhle vlastně to bylo podobně i s tím Žigulíkem, že jednou jel brácha, jednou jsem jel já. Takže vlastně tenhle ten Žigulík bylo naše poslední soutěžní nebo respektive závodní auto, protože jsme pak ještě jezdili v nějaký závody do vrchu. A to jsme nejezdili jakoby pravidelně celou sezónu, ale vybrali jsme si nějaký závod. Pak dokonce svýmu kamarádovi jsme ho půjčovali na přebor na závody do vrchu. Zajímavý bylo, že s tím dokonce vyhrál. Takže tam ten motor asi byl docela dobrý. A nebo teda kamarád byl na tom líp jako závodník. No nicméně jsme potom už jeli jenom pár vybraných soutěží a už se chýlilo vlastně konec. Přišel rok 84, já jsem měnil zaměstnání, brácha ten se musel věnovat rodině a de facto jsme se tak nějak už domluvili na tom, že už další rok jako do těch soutěží už jakoby nepůjdem. Dá se říct, že o tom rozhodly ty finance. To nebylo o tom, že bychom nechtěli, nebo že by se nám to přestalo líbit. To ne, ale ty peníze, ty jsou v tomhle tom, ty tam hrajou hlavní roli. Pokud nemáte pokrytí na tu sezónu, nebo na to, abyste to auto mohl nějakým způsobem držet dál, tak to se nedalo. Takže myslím si, že po 85. jsme to jako prodali. Ale už to nechtěl nikdo jako závodní auto. Ono to je tak, tyhle ty, kdo se chtěl zbavit, nebo zbavit, no dá se to tak říct, nějakého závodního auta, který bylo po úpravě, tak se dá říct, že žádná velká poptávka potom nebyla. Když jste to postavil do bazaru, tak si toho nikdo nevšiml. To jsme tam taky zkoušeli, dávali jsme inzerát a žádný zájemce. Tak jsme říkali s bráchou, no nedá se nic dělat, musíme to zase dát do původního stavu. To znamená udělat z toho rodinný auťák. No a jakmile jsme to zase všechno dali zpátky a udělali jsme z toho rodinný vůz, tak za 3 dny byl v bazaru pryč. Po těch dílech, to je další taková kapitola, že jsme asi nikdo z nás v té době nedocenil toho, že by to někdy výhledově mohlo být zajímavý, jakoby historický auto, nebo veterán, nebo podobně, protože tenkrát v té době se to nějak o tom ani nemluvilo, nějaký veteránský závody se tuším ani nejezdili, nikdo ani nějaký historický vozidla,
to ano, to třeba byly vystaveny nějaký starý předválečný, ale jakoby, že by se z těchto těch aut mohlo stát něco jako ikona, třeba ta 130, dneska to je ohromná cena. Vlastně už to ani normálně na volně na trhu nikde nekoupíte. A to samé upravené auta, které byly v té době, tak dneska samozřejmě jsou žádané, protože se dají jezdit ty veterány, což jako samozřejmě po letech mě začalo taky lákat pořídit si nějakého veterána. Kdyby si to auto člověk nechal, tak dneska nemusel nic vymýšlet a mohl do toho sednout a jezdit s tím dál. První auto bylo právě, to byl ten Moskvič, do kterého vlastně si mě posadil vedle jako spolujezdce ten Franta Galátu. To jsem vlastně čerstvě, to jsme museli absolvovat pár těch bohacek, to byly asi tři, aby se nám započítali na získání ty závodnické licence, protože on ji taky neměl. Takže my jsme spolu objeli takový tyhle ty tři atrakce a potom jsme se přihlásili vlastně v tom Bčku na první soutěže do ty třídy A1 1600. To bychom jezdili asi do poloviny sezóny s tím Žigulíkem nebo s tím Moskvičem, než jsme potom vlastně začali s tím bráchou si stavět to svoje. No a to se psal rok 78, 79. Tady to bylo jednoduché, protože já jsem v té době byl svobodný, takže bydlel jsem vlastně střídavě u rodičů, střídavě na ubytovně, vzhledem k práci. A takže z mě do toho nikdo jako nemluvil. Samozřejmě rodiče ty z toho nebyli nadšený, protože to viděli jako, že to je nebezpečný. Takže nám to ne, ani tak ne, že by nám to rozmlouvali, ale konec konců my jsme vlastně ty auta dělali u rodičů na chalupě ve Stodole. No, neřeknu, že by nás přímo tím, že by nás nějak podporovali, ale zase jakoby tomu nebránili. No, akorát brácha ten se oženil, takže jeho paní ta tomu ne, že by fandila tomu, ale musíte si uvědomit, že to zase byl zásah do jejich rodinného rozpočtu. Takže třeba já, co by svobodný člověk, jsem mohl třeba něco málo investovat. A pro ně to byl zase zásah do rozpočtu rodinného, že jo. Fakt je ten, že pokud bychom neměli aspoň tu malou podporu z toho Svazarmu, že nám třeba dali něco na benzín, něco na ty pneumatiky, tak asi bychom, to bychom možná se svezli tak na jedný, na dvou soutěží v roce, na kterou byste si našetřil, ale jako pravidelně, abyste prostě jel celou sezónu, to by bez té podpory jako nešlo, no. No tak my jsme vlastně, já jsem začínal jako spolujezdec u toho Franty Galáta, ten už měl, ten vlastně, já jsem přišel, já jsem o tom nevěděl nic, já jsem nevěděl ani, jak se ty soutěže jezdí. Takže prakticky ten mě zasvětil do toho, ten řekl, co ode mě potřebuje a tak dále, takže to jsem, a když jsme začali jezdit s bráchou, no tak už jsme vlastně věděli, konec konců, my jsme jako se pravidelně jsme byli v kontaktu. Já jsem vlastně i jezdil třeba ty Nevečeřelovi, jeho paní se později vzali, takže Galátovi i jako mechanik, takže vlastně my jsme byli neustále, buď to my jsme jim pomáhali, nebo oni nám třeba něčím. Takže jsme byli v kontaktu, tak no a ten, když jsme potom jezdili s bráchou spolu, no tak jedině
tam se jsme to řešili tak, že vlastně s tou 110 LSK tam brácha odjezdil tuším celou sezonu. A potom vlastně, když jsme stavili, když jsme koupili to kupátko, tak tam už jsme si jakoby třeba i, aby on se s tím taky svéz, že, s tím autem, tak jsme si to prohodili zase. Takže on zase dělal mitfáru. Nicméně, když on měl, potřeboval, nebo ho třeba neuvolnili z práce, nebo z rodinných důvodů, jako se neúčastnil, no tak jela ta moje kamarádka, moje přítelkyně, ta je vlastně působila jako obchodní zástupce motokovů v Praze a na dovozu náhradních dílů z Německa. A nicméně trošku málo, tak nám taky, protože Motokov jako oficiálně podporoval továrnu a my jsme nebyli samozřejmě tovární jezdci, takže se tam víceméně jenom dohodlo, že nám budou refundovat nějaký výdaje, což taky pomohlo. Nicméně auto bylo naše, do auta jsme si museli strkat svoje peníze. Tak já jsem vlastně jako jinýho spolujezdce neměl než toho bráchu a tu Helenu Ulmanovou. A obráceně bratr, protože já když jsem vlastně musel narukovat na vojnu, tak ten si musel najít za mě náhradu. Takže ten měl toho Milana Píchu, který potom vlastně jezdil s tím Frantou Galátem, když já jsem se vrátil, takže oni zase tak v rámci toho, že jsme se znali, ten Milan Pícha, myslím i ten Pavlíček, ty si myslím, že ani jako jezdci ne to, ty dělali jenom toho mitfáru. No, takže já jsem vlastně moc s více lidma jako nejezdil. Samozřejmě byli, my už jsme jako s bráchou, to jsme ještě ty soutěže vůbec, to jsme tak jenom se o to zajímali. Jako fandili jsme, pochopitelně, jezdili jsme třeba, počili jsme si rodinný auťák od rodičů a jezdili jsme se dívat na soutěže, na mistráky, závody do vrchu. No a pochopitelně v té době už se začala běžně na těch objevovat 130, že jo, 200, no tak to jezdili tovární, ten tovární zapadlo, motal, srnský syrovátko jezdili, že jo, za kvasiny šedivý s Janečkem, co by se dalo těžko. Samozřejmě vévodil tomu Hubáček na Alpíně, že jo? A pochopitelně my jsme se fandili i těm okruhářům, že jo? Horsák, já nevím, Brunclík. Když jsme jezdili ty závody do vrchu, taky ten, pamatujem vlastně, toho Bořivoj Kořínek jezdil s tím speciálem, 200 s přeplňovaným motorem. Ale samozřejmě na to jsme tomu fandili, ale těžko, jako v té době vlastně Haugland byl továrním jezdcem, že jo, v těch letech. A Vašek Blahno, s tím jsme se byli v kontaktu, protože to byla shoda náhod, že on když přešel ze Škodovky do Slušovic, tak on měl, tuším, že bydlel v Praze. A tam jsme se kolikrát jako spolu sešli, protože to byla náhoda vyloženě. On mě nějakou radu dal, co třeba někde, jo, nebo tak dá se říct, že to byly pro nás takové ikony a říkali jsme si, no, tak když budeme pilný a budeme se usilovat a snažit, tak se třeba mezi ty kluky dostaneme. Shodou okolností třeba brácha, když sháněl práci, tak našel práci tady ve Vrchlabí v automobilce a shodou okolností dělal vlastně ve fabrice
s Vlastou Havlem, který vlastně byl taky jakoby tovární jezdec Škody. Takže to tady byla posádka Havel Bohanka. Znali jsme se vlastně ze Špindlu, tam jezdil taky Tomáš, Hank a Karel Hankovi, že jo, ty jezdili taky, ty měli ale svazarmovský auto, ty neměli 120 S-ko. Takže jednotlivě, jako bych neřekl, že by to byl někdo z těch, pro nás byli všichni tyhle ty fabrikanti na těch autech byli samozřejmě špička, že jo, a kdyby jsme aspoň my se mezi ně nějak někde, no ale to byl zbožný přání. To, my jsme ho bezprostředně neměli od něj. To auto akorát pocházelo jako z ty továrny. Já jsem přímo jakoby z to auto od něj nešlo, protože s tím jezdila ta Chomínová se Slavíkovou. Takže teprve od nich jsme to měli. Nicméně já jsem vlastně brigádně dělal v Kvasinách ve výrobě a to bylo taky zajímavé, to bylo vlastně při studiu průmyslovky. Jsme si tam chodili jako parta kluků. My jsme byli na denním studiu po vyučení a my jsme měli nějaké peníze na to naše druhé, jeden, ten můj spolužák, ten zas jezdil motocross, takže ten potřeboval si přivydělat na motocross. My jsme tam studovali v době, kdy se tam fandělo hodně, vlastně protože jezdil Kunc, jezdil vlastně motocross jako špičkově, jako syn ředitele, jakoby strojní průmyslové školy. No a my jsme si chodili do Kvasin vždycky na odpolední směnu. Tam nás mistr, u nás byli, jsme byli čtyři kamarádi, spolužáci, tak nás vždycky rozdělil. Někdo šel, nejvíc potřebovali lidi na svařovnu, takže někdo šel dělat kapoty na kupátko, někdo šel bodovat skelety a někdo šel dělat nějaký jenom matičky na něco přibodovat a podobně. No a to si vzpomínám, že vlastně když jeli na lince kupátkový karoserie, tak vždycky tak mezi nima po 20-30 kusech vždycky jela jedna 130-ková. Než šla třeba do lakovny, tak jsme to okukovali, že jo, takže vlastně v té době jsem viděl vlastně, jak se stavějí originál 130-ky v tom, ale tam se tuším nemontovaly motory, ty se dělaly až v Boleslavi, ale skelety jako takový až Polák vlastně se montovaly v Kvasinách. No a pak mistr říká, hoši, nám chybí mechanik na repasy, jako kdo jste čím vyučený, no a my jsme všichni byli automechanici, tak říká, no tak kdo chcete na repasy, abyste tady, no tak já říkám, jo, já už jsem toho měl plný zuby na té svařovně, tak říká, no tak pojďte, já vám řeknu, co budete dělat, tak to vlastně ta práce moje spočívala v tom, že auta, který si jeli z výroby, technik to odzkoušel a zjistil nějaký, protože s každým autem šla nějaká průvodní karta. A tam zjistil, že tam jsou nějaké závady, tak se dávala za halu, za plot a zaškrtla se závada, co na tom autě je. No a mým úkolem bylo, tam byly klasické jakoby servis se zvedákama a my jsme si brali, jakoby, byli jsme tam asi čtyři mechanici, tak jsme si brali postupně auta z ohrady, a tam jsme řešili ty závody výrobní. A když se to odstranilo, tak pak to šlo zase technik vyzkoušet. A pak se ten vůz jakoby normálně zase dal, jakoby, že už je odzkoušený do prodeje. Nebo na vyskladnění takhle mezi ty. No, tak to byla vlastně práce, taková brigáda. Každý auto, podle, jakmile se vyrazil štítek a dostalo nějaké svoje číslo, tak mělo průvodní kartu.
ve kterým bylo vždycky rozdělený, jako kdy bylo jako podvozková skupina, motor, převodovka a takhle. A když to, a to, to běželo souběžně s tím autem. To bylo součást, jako by to byl takový průvodní technický průkaz jako jenom pro výrobu, protože se mohlo stát, že třeba to auto už, už třeba chyběl nějaký díl, který tam nebyl namontovaný a musel se domontovat, protože něco chybělo a to byly třeba nějaký, jako, asi jako dneska v dnešní době zastavuje výrobu, já nevím, kolínská automobilka Toyota a nebo dokonce Kvasiny teďka taky zastavili výrobu, protože jim chybí nějaký snímače, nějaký čidla, takže auto sice je smontovaný, leží, stojí na dvoře a je nepoužitelný, protože mu něco chybí. Takže tady na tu kartu se zaznamenávaly věci, které jsou tam jako nefunkční, anebo naopak chybějící. A nebo se mohlo stát, třeba to byla zase věc klempířů, že během té linky tam někdo s něčím prostě zavadil o tu karoserii a byla tam třeba nějaká jedůlek, promáčklina. Pak to bylo oddělení kontroly běžně, když třeba při tom lakování se tam třeba špatně slitá barva, tak to ten technik označil kroužkem, napsal to tam a muselo se to znova přelakovat. Přitom při té výrobě, tam mám taková kuriozita byla, to bylo se stalo zrovna v té době. A četl jsem takový příspěvek, kde někdo se, to byl nějak, to byl příspěvek do nějakých fandů klubu kupátek a tam někdo strašně nadával, že si koupil nový kupátko a že mu za 2 roky schnilo. Že bylo rezavý, úplně skrz na skrz. A že po odloupnutí toho laku pod ním byla rez. A všichni se divili, co to je za bordel, jak je možný, že nový auto je takhle. A my jsme tam vlastně byli, tak nastala výluka ve výrobě. A teď vám neřeknu, z jakého důvodu to bylo, jestli to byla nějaká energetická krize, nebo něco, že fabrika ze dne na den byla odpojená od elektriky. Teď nevím, jaký to byl důvod. Nicméně byla zastavená výroba a ty auta, tak jak byly rozdělaný, tak 14 dní se nedělalo.